Ahoj, vítám vás opět u otvírání hokejových karet. Dnes jsem si pro vás připravil Baster od Upper Decku první série 2021. Tak se na to podíváme, mělo by tam být 8 balíčků, 7 a jeden prémiový teda. Jo. Tady nějaký doplnění. Jdu se na to podívat. No, jsem to nějak, si myslím, jednou otevřel. Měl tam být speciální tazlerka. No, vidíme, třeba bude mít štěstí na nějakou pěknou Janganu. Jo, takže 7 balíčků. 7 balíčků po 8 kartách, přesněji. No, já to dám takhle. Jdeme na to. První balíček. Může být čekat nějaká pěkná raketa. To je Lafreniere nebo Kaprizova. To by bylo dobré. No, hnedka první karta. Petr Mrázek, Lewis Merzlikins, Nick Leddy, Alex Liafano, Vartano, Schmidt, Golsky, Zach Cassian. Hnedka bohužel první. První nic, jenom zkontrolujeme, jestli tam byla francouzská, ale tady myslím nemají být francouzský v tom blástru. První balíček jako je zklamání, ale v tom blástru takové balíčky bohužel jsou. Tak. Se podívat na druhý balíček. Takže, Tomáš Hertl, Filip Kessel, Duncan Keith, Vincent Trojcky, Mikko Koskinen, Silvenberg. No, zase na stejnic, ještě zase koukneme, že tady byla francouzská, ale jak říkám, tady francouzsky nejsou. Ale by se třeba netrefili. Tak uvidíme. Eichel, Lindholm, Kligr, Pajot, Zajicev, Eller, Rayleigh. No, tím ten plnění těch blástů přímě pěkně a prdlačky. Zvědavej. A mi to padne. A máme tady první Jangan, Lukas Karlsson. Když si dívám hnedka, je. Hnedka nás čeká Dazlerka. Tak to byl hodně pěkný balíček. Hnedka jsem na Jangane. A hnedka nás potkala Andrej Vasilevský na Green Dazzlers. Tak to je pěkné jméno. Co mi s tím povedlo? Jones, Forsberg, Dahlin. No. Tak teď nám tady tenhle balíček revanžoval ty předchozí, protože teďka dva hitíky v balíčku. Teďka je docela pěkné. Šlesky na green, Dazzler. Myslím, že to se povedlo. Tak, Sergej Bobrovský, Weber, jako, ahoj, na kanvasce David Krejčí. Tak tohle je taky trefa. Momentálně řádí v extralize. No, kanvaska, David Krejčí. To je trefa. Dušan, Ekblad, Donskoj, Kemper. Chtěl čekat dva balíky. Zatím teda... Já už jsem trochu dobrý. Jména nám padají hezké.
Štěr, Dubé, Son, Tukaros, Carlson, Hebrle, Filip Hronek, Marchand. Takže bohužel se nic. Poslední balíček. Prázdné. Tak už je co nás čeká. Tady čeká, no. Tak by to je jako... Ještě nějaký bombonek. Cukr, Zacha, Doutý, a Horák. Bohužel. Tady se naštěstí neusmálo. Box máme prázdný. Plnění těch blástů je takové zajímavé. No. Trefili jsme tam ze sedmi balíčků vlastně tři hity a to ještě vlastně v jednom balíčku byly dva. No. Takže no, představoval bych si to trošičku lepší. No. Je to takový hodně osekaný, ty balíčky jsou takový nevyspytatelný. No, jsou v podstatě jenom řadovky. Takže ty řadovky vám, pokud je nemáte, ok, tak máte dost řadovek, jo. Pokud máte řadovky, tak je to asi úplně v pohodě. Já osobně už řadovky mám pozbíraný, takže já sbírám něco, nějaký Yangan. Jako bylo to hezký. David Krejčí, Vasilevský, Yangan. Asi může nějaký být, uvidíme. Každopádně, díky za pozornost a já se na vás zase těším při příštím otvírání hokejových karet zase. Ciao.